těžký hodnotit. Do 10. minuty jsme dostali 2 góly jak přes kopírák z rohu, na co jsme se připravovali, ale potom jsme se s toho nedokázali nějak oklepat. No, vlastně já jsem tam měl na hlavě jakoby snížení, mohl jsem na 2-1, to byla tutovka, bych řekl. Neproměnil jsem penalta, potom Marky nás podržel, mohla to být taková spruha pro nás, ale nedokázali jsme snížit, potom jsme tam udělali zase chybu a dostali jsme na 3-0, vlastně do poločasu do kabiny za 3-0, to se nám vůbec nesmí stát. A druhý poločas jsme se snažili to zjednodušit prostě, protože Boleslav si zalezla, čekala, co my uděláme, a čekala na ty naše chyby, a vlastně to, co mají oni silný, to využili, takže to jsou standardky, a potom nás vybrali vlastně v rozehrávce a za vápnem dali gól, takže asi takhle bych to zhodnotil. My jsme tam pak nakopávali jako míče na útočníky, protože jsme tam měli útočníky, který uměli udržet míč, a chtěli jsme se tam rychle dostat nahoru, ale oni to měli, byli dost bránících hráčů, měli to tam pohlídaný, zajištěný, a těžko jsme se tam dostávali. Tak prostě jsme jako si říkali, že jsme si vynadali, určitě jsme si vynadali hodně, protože je to jako smutný, no, dostaneme takový, jako proti Slávii jsme dostali tolik gólů, a vlastně teď to mohlo, teď jsme tam zbytečně úplně jako vyhořeli v tom zase standardky, a ty máme, dostáváme zase dost gólů a hodně z těch standardek, a je to osobní brání a musíme prostě být každý zodpovědný za toho svého hráče, a tohle se nesmí stávat, je to taková, je to o tom prvním gólu. My kdybychom třeba vedli 1-0, aspoň nějaký zápas těch, co jsme zatím odehráli, ale většinou jsme doháněli, a potom je to fakt těžký, protože ty soupeři si jako dokážou zalíst a organizovaně bránit a dostávat se do nich, potřebujeme střelit taky prostě první gól a dostat se do pohody, aby hráli oni, aby nám to otvírali, takže jsme si řekli, že to chceme uhrát prostě a snížit co nejdřív, dát nějaký gól, co nás může nakopnout, bohužel se tak nestalo a výsledek skončil dopad tak, jak dopad.